A teď jedou ty kruhy, nebo? Jedou kruhy. Jedu ještě jednou. A takhle zjistíš, že jsi odpadný. Takhle zjistíš, že... Ale jakoby víš co, tam je to o každý centimetr, jak ten kůň dopadne a to všechno jakoby... No. To jedou znovu a mě už bolí ruka. Ono je to i o milimetr, jakože... Když se podíváš, jak se ohne, tak on se musí ohnout tak, aby to prostě skočilo, že? Nevadí, oni jsou šikovní, ale jako vždyť lalko začíná, ne? Já ani nevím, kolik lalko je.